Miky. Mokrý prstu. Au, váš, posuňte se. To je mokrý. Vestu, no jednu. Já si to musím jenom takhle, abych si je tady natočila. Jen su privezli oni onu vestu jednu. Kde je ta tvá vesta? Láno, dobrý. Tady je. Je tady, ta žlutá, co spadla, je tady. Láno, Ona je malá. A tady jsem dával vestu. Myslím, že nás přestřílete. Ne? Ahoj! Řekni tomu tvýmu bombardínovi, ať mává. Doufám, že tam máš nový lano na té mašině. Nebude šmík šmík, ne? Šmík. Oni půjdou spolu? Šmíky nech to prostě je sice volný, ale zatím po CM to je jako volný. Jaňula? No, někde na lehátku se plaví. Ona pak tamhle je až. Tamhle až vzadu je, Jaňa. Vidíš to? Jana je tamhle. Hele, ale to chce fakt jenom jako sedni si a sej to ti do A nech se unášet. Do toho to ti to ne, že ti to do toho nasadí, rozumíš? Mami, mě chytá pastička na myši. Nic víc. To nevadí. Jana je tady s náma. Jana je tady s náma. Jana je tady s náma. No natáčíme, bez slov. Ne do bachátky, nespadne řetíze. Počkej, to je naše. Tam je koš jenom. Tam je koš. Tam je koš. To neuplaví? To neuplaví? A nám nevyplaší kandáty hlavně. No, doufejme. To je nevěnuj koš. My ten koš bereme s sebou. No, jasně. Tam pod skalou je ten starý koš. Počkej, to je Yamaha Carry, ale toto. To je Yamaha, Miky, to je dobrý. Taky. Tam pod Sedni si dolů, dostane záhlavičku dole. My se tomu zlomí na Prdele, všichni sedí dole, jenom ty zase musí jak jízdat si sednout na vrch, že jo? Mamka ti snad něco říkala, ne, na začátku. Tak se sklidní. to každý nepadal. Mě nezajímá, jestli nepadá. Máš sedět dole, tak